dámy a pánové, myslím, že za situace, kdy je tady vytvářen dojem, jako by tady snad v minulém volebním období vládla sociální demokracie a nikoliv ODS, lidovci, zelení a hlavně představitelé dneska TOP 09, kteří jsou ve všech možných orgánech a organizacích a na všech ministerstvech, tak za této situace tady opět se objevuje obdoba Kubiceho zprávy a je zajímavé, že má i podobný rukopis. A je to snaha kompromitovat členy a funkcionáře sociální demokracie. Týká se to Jirky Dienstbiera. Ještě bych tomu mohl rozumět, pokud by se to objevilo v rámci bulvárního tisku, ale i ten je daleko serióznější než pan Jan Hrbáček, který evidentně ve veřejnoprávním instituci Českého rozhlasu šíří lži. A to záměrně a dokonce zamlčuje fakty. Ten člověk, který spustil vlastně a pustil přes stránky Českého rozhlasu Kubiceho zprávu, která se ukázala v pozdějšku jako z velké části prolhaná a zaměřená na sociální demokracii, tak ten samý člověk teď, měsíc před volbama, přišel s tím, že člen a významný funkcionář, senátor Jiří Dienstbier, spolupracoval s STB a že jeho svazky zmizely, že byly skartovány a přitom na základě velmi jednoduchého zjištění a kontroly bylo možné zjistit, že svazky nezmizely, že pan Hrbáček si je půjčil dokonce, že je měl v rukou, že je prostudoval. A pak klidně takovouto zprávu, která samozřejmě v podání Českého rozhlasu vyvolává dojem, že je naprosto seriózní, že je naprosto pravdivá. A spousta lidí dneska, i když je popřeno a vyvráceno zcela toto tvrzení a křivé obvinění slušného sociálního demokrata, tak tenhle člověk nenašel ani trošku své cti k tomu, aby se omluvil, veřejně omluvil. A stejně tak by se samozřejmě měli omluvit všichni novináři a všechna média, které převzali tuto zprávu, byť možná v dobré víře, že ji právě poskytuje veřejnoprávní instituce Českého rozhlasu. Ale přesto bych docela očekával, že v takovýchto situacích si i ostatní média ověří zdroje. A ukazuje se, že v Česku, pokud jde o sociální demokracii, je všechno možné. Samozřejmě potom, i když se stokrát ta věc vysvětlí, tak ten plivanec na tom člověku zůstává, i kdyby byl stokrát čistý. A stejná metodika byla použita při minulých volbách. Takže vyzýváme pana Jana Hrbáčka, aby vyvodil důsledky ze svého konání, z prokazatelného lhaní a obelhávání, ostouzení poctivých sociálních demokratů. A myslím si, že i Český rozhlas by v této věci měl konat. Bohužel, ti, kdo se omluvili, nebyl redaktor Hrbáček, ale byli jeho kolegové. Díky jim za to, ale to nestačí. To je prostě věc, která nemá obdoby a zdá se, že podobné špíny a podobné způsoby by měly pokračovat. Ukazuje se jasná vazba pana Hrbáčka na Ičko Ivana Langra, který zřejmě manipuluje dneska už i veřejnoprávními médii, jako tenkrát před 4 lety. V době, kdyby takovéto informace se objevily například týden před volbama, kdy už by nebyla možnost toto ověřit, jak by asi vypadalo veřejné mínění v takovéto věci. A nedá se vyloučit, že podobné lži a prolhanosti budou připraveny ještě pro další dny těsně před volbama. A proto očekáváme od médií seriózní přístup a ověřování. Tam, kde naši lidi udělali chybu, padni komu padni. Ale jestli se tady dělají takovéto špinavé kampaně, je potřeba, aby se z toho vyvodili důsledky a myslím si, že i poctiví a slušní novináři, a to i z bulváru, by se měli distancovat od takovýchto novinářů, kteří jim dělají jenom špatné jméno.